dobrý večer. Malkina mi říká, máš něco v kapse? No to je ten port právě. Tak, přátelé, dobrý večer v Rnově. Vy jste přišli, někdo. Jste úžasný a já mám moc velkou radost. A takže dva díly tady v Hronově, kde, jak to je pro mě poprvé, když jsem natočil můj první film Pamětnice, tak tady v Hronově dělá můj otec na střední škole. A on domluvil nějakou spolupráci a ředitel tehdejší ty školy nám poslal studenty na to natáčení. A tady vlastně byla jedna z projekcí, pak moje první projekce pro studenty byla právě tady v Hronově. A to jsme jim promítali film, kde průměrný věk herce byl 79 let, jim bylo všem 16 a ty učitelé tak zpracovali, že vypadali, že je to baví normálně. Takže teda úžasný. Je tady mezi námi herečka, která je abnormálně upřímná. Což je potřeba, protože když vás lidi dostanou do bubliny, tak je to k ničemu. Ale pak přijde taková herečka, v ruce drží jehlu a tu bublinu vypíchne. A ta teď přijde a my si ji představíme malým medailonkem. Dobrý den. Poznala jsem ho podle hlasu. Já to nepopírám, a co má být? No jak to myslíš, co má být? Co se tak hloupě ptáš? Co mi dalo práce sehnat jeho adresu a on je prosím na mě ještě drzej? Ano, tak to bylo, soudru náčelníku, to souhlasí. Loňo, přestaň. A co jsem vlastně udělal? Oh, on se ještě ptá, udělal. Zatopilo mi to celý byt a ty si pořád nešel. Já jsem na tebe čekala, teď se ještě drze usmíváš. Musíme udělat hostinu a první noc. Všechno tak, jako normálně při svatbách sdělat. Jakou první noc? První noc přespát. Jenom přespat společně. Ale nebojte, každý v jiný cimře, aby to nebylo podezřelý, že až po vás půjdou. No, jakože hned se rozešli. Ono brchni ještě vodku, možná bych. Zalo, to je zalo. Víte, kolik mu dali, aby podmazali ruský úřednici? Pojď sem. Ani se neptejte. Co když udělá nějaký káče dítě a jak je v rodině, tak všechny postupně otráví. Já jsem dneska první. To je špatně? Hrozně. A co když to máš z toho svého věčného fantazírování, ha? Ty buď ticho! Počkej, až na tebe dojde. Pak si na mě vzpomeneš a už bude pozdě. Tak dobře. Promiň, mami, chceš tedy nějaký prášek? Ne. Radši umřu, abych ti dokázala, že mám pravdu. Kam jdeš? Já jsem se tím omluvila. Umejt, převleknout, lehnout do postele. Ať s mou mrtvolou nemá žádnou práci. Tak co? Tak to teda ne. Nahatý do bazén, tak to teda v žádném případě. Nahatý v bazénu? Nikdy! Válková, vy buďte ticha, vás se to netýká. Ticha. Liliana Malkina. Liliana Malkina, ano. No, tak pojď tady. To mě udělat, aby já vešla na to. Hele, když jsem, já jsem pochopil, kudy mám jít, já chci jít blíž trošku, můžu jít blíž trošku? Co? Jo, že chci jít blíž trošku, víš? No, tak, já, víš, co jsem si říkal, že si vzadu říkáš? Ne. Než skončili ukázky, já určitě bych ještě jednu cigáru stihl. No určitě. Že jsi to říkala? Jo. Ale přesně jo. Jsem, když jsem viděl, kolik to ještě trvá, ta upoutávka, říkám, přesně vím, co si tam bába vzadu říká. A to pozor, to dneska z celého týmu není nejstarší, co jsme tady měli. Lili není nejstarší, tak dám ti vodu, kdyby náhodou. Tak. Náhodou co? Kdyby z náhodou měla žízeň. Mám. No, tak, jaká byla cesta? Překrát. Viděl mnoho krásných měst a městeček. Ne, byla dobrá cesta. I byl strašně milý řidič.
Protože mu je 24. Ano. Já vím, kolik mu je a jak vypadá. No ani ho uvidí. No oni ho uvidí. Dneska. Mm-hmm. No tak pochopíte, proč. Já říkám, že cesta byla překrásná. Tam stojí zvukař, který dneska portuje, tak tam stál tak nervózně a říkal, já už chci jít oportovat paní Malkinu. Já říkám, tak běž, teď to nevadí. No ne, ale tak já jsem nervózní, protože pan Vidra mi dneska říkal, ať na něj moc nešahám, tak aby taky jako třeba nebyla jako nepříjemná nebo něco. Malkina vyšla ven a říká, kde ty? Kdo mě bude ošahávat? No s takovým možná vůbec mít nějaký děle věci. No, dál povídej. Já povídám. Kecej dál. Tak tady jsi v Hronově, to je kousek od Náchoda, kde jsem se narodil. Já to vím. To víš? Já to vím, proto i přijel. No, ale teď každý ví, že asi ses ty nenarodila taky v Čechách. Ne. Kde ty narodila? Já jsem se narodila v Estonsku, v krásném městě Tallinu. To je hlavní město? Já nemohla se narodit v ně hlavním městě. No ne, tak no, tomu... určitě hlavní město. Tak tomu rozumím samozřejmě, že jsi... No a do jaké rodiny ses narodila? To normální. No, absolutně normální. Otec byl inženýr a maminka ještě potom, no, nepracovala, protože v 39. roce Rusové nás osvobodili. To jsou hrozně hodný právě. Jo. No a my odjeli do evakuace na Ural, takže tam maminka prostě pracovala jako telefonistka, nevím jak v češtině, telefonistka, brala telefony, tak. Telefon. To jsi řekla dobře. No, vidíš. No. A otec byl na frontě, takže tak. A kdy ty ses rozhodla, že budeš herečka? To začalo tím, že v roce, některý nepamatují ten rok vůbec, ještě nenarodili se, rok 43, přijel k nám cirkus. Циркус маленький, я мысла, что то я нецо, а то было страшно маленькое, это все, там голуби, два голуби скакали с одного места на другое, ну мало. А то был циркус? Циркус! А то тари можешь на наместе, тари є циркус от рана до вечера. Ну йо, ну то йо, але приел циркус, и я же говорил, я буду на явище. И мне человек, мы не имели возможность... Кроме того, что был глад, и мы не имели, нам давали 100 граммов хлеба на человека в день, так мы не имели грачек вубец. Я не видел, что это са грачки, а что это знамена книжки. Так один милый, добрый человек уделал мне худы. Так я вставала на тих худи, а цілу війну бігала, цілу валку бігала на тих худах, так же я вже скоро була циркусачка. Ну, а потім був балет, потім мене вигодили з балету, я була на балетній консерваторії, вигодили про те, що була тлуста, а хлопці не могли мене двигнути. Проплакала рок, коли мене вигодили. Потом делала спорт, а потом кружок, а потом рекла, не, буду на явище. И тенто рок я сам 63 роки на явище. Это несуточно. Сама тому не верю, толик не живу. Но... Так же ты 63 лет на явище, тогда... Jestli dobře počítám, tak někde od 21. A přesně. Teď mi pověz, vzpomeneš si na svůj první den? První den na jeviště byla pohádka. Já byla v talinském ruském divadle. Tam bylo i ruské divadlo, i estonské. Já byla v ruském. Hrali my pohádku i tam přišel nový ředitel a režisér. A potom řekl,
podíval se na tu pohádku, kde já hrála v ten první den a řekl, že horší než ta slečna hrála, já už dávno neviděla. Ale na toj slečně budu budovat repertoár. To ona ji udělala. Já za 5 let zahrála 45 roli. Myslím půlku toho, že za ostatní těch 60 let nebo 55. Fakt? Tak. Tak to je dobrý, ne? Že tě nejdřív zhejtil a pak jo. Na tebe postavil jo. Celou kariéru. Jo, jo. No. Kdy jsi ocitla tady, v České republice? Kdy? Jako žít přijela. V 92. 92, takže po revoluci? Po revoluci, ale začala jezdit sem v 90, 89, 90. Jezdit prostě na návštěvu. Ale za kým? Jak tě to napadlo? Jo, za kým? Je všecko tebe říct, jo? Hned, od prostě, za kým? Za Prahou. No, to určitě. No, určitě, a Praha je strašně podobná Tallinu. Ne, Tallin je podobný Praze. I hodně, hodně lidí teď už říkají, že Tallin je malinká Praha. Takže to říká? To říkáš jenom ty? Ne, strašně hodně lidí. Například, promiň, Tomáš Töpfer tak řekl. A jo, no, a pro mě to, to mění situaci. No. Ale Tallin, a tam je nějaký Karlův most nebo něco? Tam je moře pro mě. No tak to je podobný Praze jako prase teda, no jo. Jestli tam je moře. Tak je to rozdíl velký v tomto. A aha. Ostatně je Praha krásnější než Tallinn v některých smyslech, ale je moře. Rozumíš? No, teď nerozumím, já, ale budu kejvat. Nerozumíš. Já přijela teď před týdnem z Tallinnu. Představte si, vždycky v Tallinnu byla v moři takových 16-17 stupňů celý život. A my koupali se, nám bylo to 17, tak 17. I představte si, že už 5 let je do 25 stupňů voda. Takže my prostě tam koupali, přijeli a koupali se v moři v Tallinu. Co ještě ty chceš znát? Snad si nemyslíš, že už vím všechno. Tak myslím, že ty víš všechno. No. Já měla možnost odjet do Izraele. Tam je do Izraele, kde strašně horko. Já tam jela strašně horko. Strašně moc Židů. To je taky... V Izraeli, no to nechápu. No jo. Takže všichni mají humor a tak dále. To mě taky moc nelíbilo. No... Potom Amerika daleko, není Evropa, jezdila tam, koukala. Německo nesnáším ten jazyk, protože je to, promiňte, já jsem dítě války. Takže zůstávala v Evropě, francouzsky neumím, anglicky neumím, já myslím něco slovenského, a tady byla ta skupina lidí, kterých já dobře chápala i slyšela jejich řeč a myslela, jestli já tam pojedu, hrát tam nebudu, ale budu nějaká biletářka nebo někdo takový. A tam v Praze je Karlov most, protože moji příbuzní nám pořád říkali, a oni studovali, když jim v 33. nebo v 36. roce studovali na Karlově univerzitě. I nám pořád mluvili Karlov most a Karlova univerzita a Karel Gott ne, ještě nebyl. No v roce 33 ještě ne. Nebyl. Pořád nám, takže k Čechovu u nás už bylo něco. No a potom mě pozvali lidi, Lida Engelová pozval mě na návštěvu. Já byla jednou, po druhý, a potom jeho bratr mě řekl, já našel pro tebe práci, já strašně mám ráda filmy i chtěla pracovat biletářkou v kině, protože já nemyslela vůbec, že já můžu mluvit. A moje profesie je mluvit. Takže já myslím, já půjdu biletářka a všechno bude v pořádku. Proto já přijela, biletářka nestala, stala herečka. Konec.
Tvůj první film v Čechách je Kolia? Kolia, ne. No tak... Ne. Kolia, který lidi znají. No, předtím byla taková strašně milý film, který jmenoval se Postel. Postel, kde já hrála pana Boha, ale pan Bůh byl ženská. Už tehdy? No, a potom já byla mnoha, já měla už takových 15 koprodučních filmů v angličtině, v němčině. Ty jsi říkala, že neumíš jazyk? No, jazyk, no, v takových filmech je 5 slov, 6 slov, tak to já ještě můžu naučit. Řekni mi jednu věc. My jsme si pouštěli ukázku z filmu Taková normální rodinka. Ano. Tam si hrála babičku. Ano, já vždycky všech hraju pořád babiček. No. Ale teď už to tak zůstane asi. Ale možná budeš no, rád... No, prababiček teď já už začal. Můžeš rád zase Pána Boha. No. Ale pověs mi jednu věc. Taková normální rodinka, seriál, který je tady velmi, velmi populární. Setkala se někdy s tím, protože tu babičku předtím hrála paní Rosůlková. Bála se s nějakého srovnání? Protože to je vždycky problém. Ní, jenom bála se. Mě prostě šli lidi, říkali, vstyďte se. No tak mě říkali, vstyďte se. A já říkám, a proč? A vy viděli paní Rosůlku? Já říkám, jestli oni mě tak řekli, já říkám, a kdo to je? A já překrásně věděla, kdo to je. I ona překrásně hrála, mě strašně to líbila. Ale já říkám, kdo to je? No tak to si vzpomohla. A oni mě říkali, vy nevíte, kdo je paní Rosůlková? Já říkám, ne. Lidi odcházeli, a co dál říkat? No, řekli už, že styďte se. Takže jsi to zažila takový? No způsob. Jak ještě? No nejvíc, co já zažila, a co mě nedávalo pokoj, že po Kolově lidi, no to co já zůstala pro Čechy Kolivu babička, to je jedna věc, ale lidi mě pořád ptali, promiňte paní, to já nemůžu to slyšet, promiňte paní, a co vy dělali před tím, jak natočit Kolu? Kdo vy byli? Já říkám, vy jste zbláznili. Na začátku já říkala, já jsem soudkyně, doktorka, v pokladnice a tak dále. Já dělala srandu. A potom mě to začalo, jak lidi, tak a potom já pochopila, že to je nejlepší kompliment, který mě můžou říct. Protože to znamená, když já hraju tu babičku, lidi myslí, že já ne hraju, a žiju. Prostě вот так, такого я є, що я ніц не граю. А то я про герце страшно дуліжите. Страшно дуль. Так же теть я всім жикам, що... Так я... Ну, теть уж не птай. Теть уж не птай. Можна, хотів би некто запитати. Але була вждицьки гарячка. Є ніякі слово, які ті діла проблем потіже. Český? Було годне. Hodně. Samozřejmě slovo, jo? Jakoby normálka, absolutně. Nemohla je naučit, no nijak. Šli my po Karlovom mostě, Němec, Čech a já. Moji dva kamaráda, Němec, Čech a já. Šli po Karlovom mostě. On říká, já říkám, no to vaše slovo, samozřejmě, to je strašně. Я же говорю, а как вы говорите? Немец говорит, но то у нас то абсолютно единодушие. Selbstverständlich. А он мне говорит, а у вас? Я же говорю, но у нас то я абсолютно, само собой разумеется. Также, а ты ведешь к Орезоватку? Орезоватку? Так и ти делало проблем? No, to je strašné slovo. Ořezávátko.
A přišla do obchodu i říkám, prosím vás, já potřebuju tak vot tuška, jo? A dělá tak, vot tak. A rezavatko. Říkám, jo, ale já neumím to říct. Pani Malkine, my vás naučíme, tak začneme. Jich bylo 4 prodavačky. No, začneme. Ořezavatko. Já říkám, ořezavatko. Pani Malkine, ořezavatko. Tak my za půl hodiny my to už uměli. Já řekla, děkuji vám, a odešla. Шла на заставку, пришла на заставку и похопила уже, я не купила ожезаватку. Затем зачем пришла? Ожезаватку. Я мам еще одну указку с тобой. Мы с тобой спору точили напослед, мы си волали, волам ти, сем в немоцнице, мам обровскую диру до břicha, урізли ми кус кожи. A ty? Ne, já jsem v nemocnici, mám obrovskou díru do břicha. A takhle jsme se štengrovali, kdo má větší díru do břicha. Ale pak jsme spolu točili, ale já jsem po tobě chtěl jednu větu. Dejdar skáče do vody a ty jsi mu měla říct. Co? Prosím tě, ty jsi tam naposled skočil, když vznikla republika. To byla jediná věta, kterou jsi měla říct. A my vám teď ukážeme, poprosím režii. Můžu já vstát, já nemůžu, mě je strašně špatně sedět. Možná... No seď, Bobku, ale ne předtím, aby na to viděli, musíme na to. Tak, pojď, my si to pustíme a pak si dáme pauzičku. Jo, protože strašně. Na co si to, na ten stolek, jo? No, aby to s tebe neudělalo ořezávátko, člověče. Tak pustíme režii. Akce. Ty jsi les tam naposled, když vznikla republika. Ty jsi tam v les, když vznikla republika. Republika, nebo republika? Republika. A? Ty tam les, když vznikla republika. Publika. Ty jsi les tam naposled, když vznikla republika. Tak to udělej. Ty jsi les tam naposled, když vznikla republika. Republika, když vznikla. Ты же там в лес, где же возникла республика. Напослед. Ты там в лес напослед. Последняя вопроска. Я не помню это вовсе, но... То я сам тупо, но что делать? Так, последняя вопроска. А пак ты седнешь там, это желтое кресло, то есть всегда кресло про того наистаршего. No sednu, no tak co, no. To je dobrý, ne? No moc. Tam sedějí legendy. Jestli ještě můžeš vstát z toho křesla. No. Tak Lili, no. Je ještě nějaký sen, který bys chtěla splnit? Dřív to bylo tak hrát. Potom... Zdraví. Takže já chci, aby u mě nohy chodily. To je hlavní. Tak, Liliana Malkina. Jo. Ty mě potom vydáš odsud v konu. Děkuji ti. Pořád nemáš stejný problémy jako já. Já jsem dneska 3x vstal na ostrou i s tou židlí, takže buď v klidu. Tady ti dám. Píťo. Děkuji ti, Moskva. Děkuji.